Oddíl moderní gymnastiky TJ Slavia Hradec Králové má ve městě více než 50letou tradici. Oddíl vznikl v minulém století v letech 1959 až 1961. Za dobu jeho existence prošly oddílem stovky moderních gymnastek. Gymnastice se věnují holčičky od zhruba 3,5-4 let až do 17-18 podle toho, jak vydrží a jak vydrží i zdravotně. A máme v klubu zhruba asi 70 dětí. Moderní gymnastika je sport, který kombinuje prvky baletu, gymnastiku, divadelního tance a akrobacie. A to jak s náčiním, tak bez něj. Náčiním se rozumí švihadlo, obruč, míč, kužele a stuha. Moderní gymnastky cvičí v individuálních nebo skupinových skladbách. Cesty k tomuto sportu jsou různé. Zrovna na moje narozeniny dávali olympiádu v moderní gymnastice a prostě jsem říkala mamince, mami, na to chci chodit a splnila mě můj sen. Sestavy moderních gymnastek obsahují předepsaný počet prvků bez náčiní a s náčiním, které jsou předepsány na oficiálním formuláři. Moderní gymnastika je sport, který je poměrně fyzicky náročný. Tak moderní gymnastika je sport plný dřiny, odříkání a to, co holčičky umí, tak je to stojí mnoho práce, mnoho hodin trénování a bez práce nejsou koláče. Takže bohužel prostě nedá se v gymnastice mít úspěch zadarmo. V TJ Slavia trénují moderní gymnastky nejen české trenérky, ale také trenérky z Ruska a Ukrajiny, kde má tento sport mnohaletou tradici. Do budoucna má oddíl jasné vize. Určitě bychom chtěli, aby byla větší sledovanost moderní gymnastiky, aby se jí věnovalo více dětí od menšího věku, protože většinou holčičky třeba přijdou, že chtějí v 11 letech začít s gymnastikou, což je pozdě. Takže by bylo lepší přemýšlet o gymnastice už ve dřívějším věku. Chtěli bychom určitě pozvednout východočeskou oblast a mít lepší výsledky potom i na mistrovstvích, vychovat šikovné závodnice.